Hezké dopoledne, dámy a pánové. Jsem moc rád, že jste přijeli v tak hojném zastoupení a že můžu vítat tak významné společnosti, které právě k nám do Plzně přijeli za tématem bezpilotní letectví. Pro nás je účast na téhle konferenci velice vítanou událostí, protože to vnímáme jako možnost setkat se s profesionálními provozovateli a naopak jimi prezentovat novinky, které se na ně chystají. Obdobné konference se konají i v jiných částech republiky, ale tahle mi přijde, že má poměrně vysokou úroveň. Tyto konference jsou vždy příležitostí potkat se s lidmi, ať už ze státní správy nebo z dalších soukromých společností, ale i z akademické sféry, vyměnit si určité zkušenosti, novinky, které se objevují, takže je to rozhodně přínosné. Pro nás tento typ konference je velice přínosný, hlavně z důvodu možnosti představit technologie bezpilotní robotiky a nesených senzorických systémů, jak ty technologie používáme a v jakém stavu rozvoje se v současné době armáda České republiky v této oblasti nachází. Ten segment vlastně robotických prostředků, bezpilotních prostředků má relativně velkou budoucnost, a to jak v oblasti hobby, tak i pro sběr dat například snímků v zemědělství. Ten vývoj se od roku 2014 poměrně výrazně akceleroval a Plzeň investuje velké peníze do rozvoje robotiky. Považuji ten projekt, který tady je, to znamená Dronet, který je pod správou informačních technologií, ale vlastně pod městem Plzní, za poměrně unikátní. Správa informačních technologií města Plzně je pro nás velice zajímavým partnerem, zabývá se velkou škálou činností, má velice široký letadlový park. Jak se říká Plzeň, město dronů, pro mě to není prázdný slogan. Především z toho důvodu, že tady dochází k propojení akademické sféry, dochází tady k propojení firem. Jsou tu prováděny kurzy pro děti, od malých dětí až vlastně po důchodce, co se týče robotiky, co se týče 3D tisku, podnikání. A to je know-how, to je věc, která je skutečně velice unikátní a je vlastně velkým přínosem. Je zajímavé, že město vlastně Plzeň do toho dává takové prostředky a je to dobře, protože ono se to projeví ne zítra, ale projeví se to třeba v horizontu 5-10 let a já si myslím, jak to tady vidím, vlastně to podhoubí, tak já si myslím, že Plzeň v tom bude hodně vepředu.